práva. Čau. Vítam tě u dnešního videa. A dneska natočíme reakční videa. Jdeme reagovat na Shopaholic. Jak to vypadá, jo? Jede to. Na poučení video. Jenom by mě zajímalo, že frajerka má 14 000 odběratů. No jestli má zapnutý monetizaci, tak ta vydělává dosá rána, co? Ale to co? Každý je svým strojcem. No nic, jdeme dál. Máte někde, jo, tady. Počkat. Napadou někdy Markéce hlava. Napadou někdy... je zlé z tebe. A radši toho už ne. Boží. Počkej. Podíváme se dál. Podíváme, co tam má holka za své videa. Co je tady to? Takže zlatíčka, přeba krásný večer. Krásnou dobrou noc, mám vás všechny ráda. A užívejte života, protože život je fajn. Co je tady? Test 8 základních věd v angličtině. To je zajímavý. Zlatíčka, já vás zdravím a chtěla jsem jenom říct, že vám přeju krásný pátek, všem blázním svátek a hezký víkend. Mažte se svý přítelkyně, přítele, snoubence, snoubenkyně, manžela, manželky a prostě buďte spolu šťastný, nehádejte se. Dávejte na sebe pozor, co se týče covidové situace tady v Česku. No a prostě buďte zamilovaný, buďte šťastný. Láska a vztah je to nejkrásnější, co může být. A když máte jako já prostě vztah a lásku jako z pohádky a filmu, tak je to to nejkrásnější a nejcennější, co může být. Já prostě svýho Davida strašně miluji nade všechno a chci s ním zestárnout a prostě život s ním je to ten nejkrásnější prostě, co může být. Takže že jsem chtěla říct, že mám nejlepšího pejska na světě, protože moje čuvava, můj Riko je nejlepší pes na světě, jaký může být, protože prostě Rikoušek je ten nejhodnější, nejúžasnější, nejzlatější pejsek, jaký může. Co tady máš dál za video? Nebo dáme si to video, který je nejpopulárnější. Jo, to je tady to, jo. To jsou ty její reakční videa. Nebo toto dá. Takže ahoj zlatíčka, vás zdravím a mám tady pro vás to slibované video, ten haul, těch věcí, co jsem nakoupila. Mám tady toho opravdu mraky, tady doma. A postupně vám to všechno ukážu, co jsem nakoupila. Takže jako první, tady máme takhle tašku z Rossmanu. A v Rossmanu jsem si vzala tady ten jejich časopis. Tak jsem nám tam koupila, že už nám to docházelo, objevila jsem tuhle pastu na zuby, tak snad bude dobrá. Vidíme. Takhle. Tak uvidíme. No. Pak jsem si tam takhle od nich vzala tohle, že si udělám tu aplikaci, tu kartu. Tak, a pak hlavně jako hlavní věc, to můžu doporučit všem holkám, co schání nějaký konektor. Vzala jsem si tam tyhle ty dva od Essence, tyhle ty dva konektory od Essence. Na to je všichni hejtí, že mám jsou tyhle ty dva komentáře. Konektory. Tady takhle Essence. A má to takovejhle odstín, takže to bude úplně super, takže no, to jsou tadyhle ty. Já se pojďme, co tady máš dál. Spolupráce Ohana Horror Circus. No to bylo to jenom, že jsi tam byla. Takže ahoj zlatíčka, my vám zdravíme, my vás teda zdravíme a jenom jsem vám tady s mým miláčkem. Mě se je zajímavé, vypadá normální. Nejpříbylo, týpět nadšení a dělka spokojená, to je víc.
Týpy máme načený. Týpy moc načený. Já vám to tak strašně nemoc přeji. Super verzojko, jste spolu kauzální. Ježe, ona má vypnutý ty. Nebo ono se to jmenuje. Ty negativní komentáře. A bude maže. Ten samý hezký video, kouzelní sluší. Já si myslím, že ona normálně maže ty komentáře. A jo. To je nějaký divný, ne? By měla nějak moc. Hej, tak to je zajímavý, ona musí mít za komentáře. No, já jsem zdravý, když napíše ke komentáři pod moje video. Tak to je dlouhý vůbec. Ty, je Erbor, to ne. Myšelka. Přání, to taky nic. Nevím, já si skončím ty reakční vyrání. Snoubenet, David, jo, co to je? A proč? Protože Albixon. Bazény a zastřešení, jedna a radost. Asi děsí, co? Láska, ta pouta nejpevnější, když dva jsou z ní... Já nevím, co si... Mě zajímá, co máte za názor na ní. No zajímavý, no, ty videa. A je 5000, ty vole. A já udělám video a má jenom 90 zvednutí. Co mi vydej? S mým kamarádem zpěvákem. Jarkem Šimkem, jo. Hustý. A pe... Já se zablbl. Ty krásně to je zase Grinch. Jo, to je pra nadějně. Toto je svatá pravda. Slavík. Jo. Ach, jo, jo. Tak je to zajímavá, no. Je to jako krutý. Informace to tady píše. Jsem Daberka. Ty krásu, ona má Fred milion zvednutí, jo. To je to říct. A jít do komentáře se vyjádřete, napište svůj názor a... Někde jinde, no. Nevím, možná si zaštrání. A nebo... Když... Ahoj zlatíčka, já vás zdravím na mimi... Nebo... Uvidíme, jak to bude vypadat v týdnu, že se spojíme s auta. Takže mějte se hezky a užívejte víkenda. Teda víkendu, ne víkenda. Tak jo, jdeme dál.